umožňuje ten klidný život. Pro moje další existenci je pečovatelská služba naprosto nezbytná, protože jinak bych nemohl mít svoje soukromí, nemohl bych využívat televizi, rádio, noviny, tisk, bez toho, aniž by mě někdo vyrušoval. Zaplať pámu, že ta pečovatelská služba je. Dřív jsem mohla všecko udělat, mohla jsem si dojít k lékaři, nakoupit, mohla jsem všechno pomoct druhým, ale tu poslední dobou prostě to tělo odchází, člověk je starý, tak jak to je. Zase myslím, paní Sokolová, že mi nabídli, a to bylo, myslím, po té době, jak mě přivezli z nemocnice, to už jsem přestala chodit, nemohla jsem dojít k lékaři, nemůžete si dojít nakoupit, teď lidé, co potřebujete a kdo. Když přijede holka, tak mě osprchujou, tak přijedou v sobotu nebo v neděli, pak přijede druhá. A když nemůžou, tak mě osprchuje Lenka nebo Boženka. Říkám, zaplať pámu, děkuji jim, že ty holky jsou. A nemají to lehký, nemají lehkou práci. To je můj názor a já vám ho říkám. Sepsali jsme smlouvu, co všechno potřebuju, všechno mi udělají. Já jsem šťastná, že ty holky jsou. Tady mám takhle cedulku, víte, co potřebuju nakoupit a ve středu zavolám pečovatelskou službu. Byli tak ochotní, jako pořád jsou, aby měli hlavně pevný nervy, protože vím, že ta služba není lehká. Tichých, vždycky korektních, nikdy ne nějaký jízlivý nebo zesměšňující, znevažující